To tak je. Pink. A tak prostě takhle to je. Ivánku, cink. A já prostě, Marťase. Ty vole, kluci, já vás oba neudržím, ty vole. Držte balans, ty vole. Já držím tebe. Balans. Marťase. Marťase. Bych prostě v životě Nevyměnil. nikomu nedal. Nedal, nedávej. Ne. Nejsem muzeran, ale řeknu ženu věc, on má krásnou ženu. Drž hubu. Ty vole, ty mě tady mačkáš tak ruku, ty vole, že umí modřinu. Kluci, já vás neudržím, ty vole. Ne, kam jdeš? Kam jdeš? Ale Marta, do prdele. Marťa, jste držák. Ty, Joudo. Joudelíne. My jsme spolu s Martinem tady prochlastali. No to takový jo. to. To A když si pamatuju, hele, poslední party, co byla, když jsi ty přijela do Ochaje za náma. Kam? Do Ochaje. Za náma. A Martina. Čeho? To máš jedno. Ochaj, Likane. Jo. Jo. No. Jo, no, ne, Ochaj, Zippo. Zippo, ty vole. Do Zipa. To je zapalovač, Zippo. No a do Ty vole, Zipa. ty seš ledovej, ty vole, ty seš jak ženská, ty vole. Děláš kozy? Mám už. Ne, A pomalu rostou, ty vole. ne, ale poslouchej. S Martinem No, jsme tam jsi byl Ochaj. propili. Juchaj, jsi juchal. Pak jsme byli v Zipu. V Zipu, to je A zapalovač, ráno, když on ztratil kreditky, zrautu z práce, to si pamatuješ. Ztratil celou kabelku, ne kredit. No tu kabelku, tam bylo všechno, že jo. No tak asi. To si pamatuješ? A tak on stejně ty A on kreditky má jako, prázdný, ty vole, hele, to je tak první co bylo, tak ode mě volal tobě domů. No, ať mu... Miláčku, zablokuj mi, zruš mi účty. Český spořitelný, v autobuse, ty vole, v autobuse, volal ode mě. A já jsem seděl s tím v A víš, co autobuse. jsem udělala já? Poslala jsem mu do prdele, víš? To ani ne, já myslím, že... Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. Já jsem na tvojej držák, že určitě. Ale volal to všechno tobě. A co to znamená? Ne, ty vole, komu to